7 krátkých filmů a téměř zcela zaplněné kino. Tak vypadal v pořadí už 7. Úštěcký filmový festival. Místním divákům i lidem z okolí nabídl kinematografické lahůdky z minulosti nedávné i vzdálené desítky let. 4 snímky se promítaly úplně poprvé. Dneska bude film Starý Týn 950 let. Je to hezká, byla to dobrá akce, protože tam přišlo hodně lidí, hezký program byl. Dalo mi dost práce to dát dohromady, protože to bylo 50 minut a já to musel zkrátit na krátké, aby to nebylo moc dlouhý. Takže jsem to zkrátil na 17 minut, ale to nejdůležitější jsem tam dal. Potom jeden z nových filmů, ten je z roku 2017, takže 2 roky starý film, je Kamenolom Dubičná. Jo, a tam s dovolením vedení kamenolomu jsem natočil takový záběr, kde diváci uvidí, jak je to těžká práce a náročná práce v tom za každého počasí. Tak jsem rád, že to ty diváci tady uvidí. Festival nabídl třeba filmovou pozvánku do Úštěka nebo záběry městečka, tak jak bylo zaznamenáno ve filmových týdenících. Úštěcké kino bylo u příležitosti festivalu pro veřejnost otevřeno na další dobu naposledy. Čeká ho totiž rekonstrukce. Do té doby, než se kino dá zase nějakým způsobem dohromady, tak se další kulturní a společenské akce budou konat v kulturním domě. A třeba například toto promítání je takový návrh, že bude venkovní promítání na hradě, na nádvoří. Že Úštěcký filmový festival ze zdejšího kalendáře kulturních akcí jen tak nezmizí, je jasné už teď. Za dobu své existence si totiž našel řadu příznivců, kteří ho každý rok netrpělivě vyhlížejí. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valešová.